Bylo to přesně 88 let poté, co se svým pilotem Jindřichem Broučkem havaroval u Otrokovic na Bahňáku tvůrce světového obuvnického impéria Tomáš Baťa. V místě památníku po celý nedělní den probíhaly komentované prohlídky a k vidění byla i fotografie z jeho života. Místo, kde my se nacházíme, to je památník Tomáše Bati, je budova, která byla postavena k uctění památky šéfa, jak se tehdy říkalo. Budova je z roku 1933, postavili architekt František Lidie Gahura a je to vlastně taková perla toho zlínského funkcionalismu. Ta budova má opravdu světové parametry, dá se směle srovnávat se stavbami takových architektů, jako byl Le Corbusier, Mies van der Rohe a podobně. My dokonce dneska si dovolujeme tvrdit, že je to nejdůležitější dům ve městě. Návštěvníci mohli bezplatně procházet celou budovou a prohlédnout si archivní fotografie například z míst, kde Baťa vyrůstal, nebo se dozvědět něco o životě a způsobu jeho podnikání. Já si myslím, že Tomáš Baťa je vzor pro mnoho lidí, nejenom pro mě. A já třeba teďka dělám historickou knihu o zlínském hokeji a tam je motto, jedno z Baťových mot, kde říká, dělejme tu nejmenší věc na světě, ale dělejme ji co nejlépe. Takže to dělám už 3 roky a ještě to pořád nemám hotové. Příchozí si mohli taky prohlédnout věrnou maketu letounu Junkers F-13GE, který se Baťovi stal v roce 1932 osudným.